Na lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové se konal třetí ročník Medicampu. 40 vybraných studentů gymnázií a zdravotnických liceí se zájmem o medicínu prožilo 4 dny na pracovištích v budovách lékařské fakulty v Hradci Králové i v místní fakultní nemocnici. Během workshopu se studenti seznámili s různými medicínskými obory jak teoreticky, tak prakticky. Účastníci si pod vedením zkušených lektorů vyzkoušeli učební pomůcky a přístroje a studenti z vyšších ročníků přidali své postřehy a rady ohledně studia a studentského života v Hradci Králové. Je to skvělá akce nejen pro studenty středních škol, ale i pro nás, právě pro organizátory, kde naším úkolem je vlastně přiblížit, co vlastně tady ty studenti středních škol můžou dělat, když si zvolí jejich jako budoucí vysokou školu právě medicínu. Včera jsme byli v ústavu anatomie, histologie, kde jsme třeba pozorovali mikroskopem buňky rtu. Líbí se mi tady, no. V rámci doprovodného programu čekal studenty například odpolední cyklový let do hradeckých městských lesů nebo prohlídka města. Program zakončila nedělní série přednášek a diskuzí s profesory lékařské fakulty. Studium medicíny v Hradci Králové je na výborné, vynikající úrovni, že můžeme nabídnout kvalitní vysokou školu, kvalitní studium, že můžeme nabídnout špičkovou fakultní nemocnici i ostatní smluvní nemocnice, se kterými v rámci našich praxí spolupracujeme. Hradec Králové nabízí další možnosti, nejenom tedy pro zabezpečení studia, ale i sportovní, kulturní vyžití. Je to město krásné, bezpečné a myslím si, že to je ideální pro studium medicíny.